Dobrý den, milí divadelní přátelé. Dovolte mi, abych vás jménem celého kulturně divadelního spolku Buchmajer přivítal, poděkoval vám, že jste všichni přišli na naši novou premiéru a řekl úvodem alespoň několik málo slov. Mnozí z vás možná víte, nebo alespoň tušíte, že se náš divadelní spolek skládá převážně z budoucích divadelních vědců, teoretiků. Být teoretikem, být teprve budoucí a zároveň vstoupit na prkna, která znamenají svět, je úžasný pocit. Zkuste si třeba představit měňavku, jak se sama na sebe podívá do mikroskopu. Úžasné. Zdaleka ne vždy to však přináší jen potěšení. Máloplatné oči, kterýma sleduje představení, odborní, divadelní vědec, nejsou totožné s vašima očima, očima obyčejného, normálního diváka. Někdy je to pláč. Například, když hrajeme nějakou zhovadivost. Asi nevěříte, ale i to se může stát. Vám, prostým, naivně střícným divákům se něco takového může dít. Může se však zhovadivost jít do ale vám se to líbit může. Čím blížší, tím to víc líbí. Vidíte, i kolega Švejda si toho všiml. V takovém případě my trpíme. Dvakrát. Hrající divadelní vědec strádá nejen při vědomí stupidity a ducha prázdnosti vlastní inscenace, ale je též pohoršen všežravou ordinárností publika, neschopného plitký škvár nekompromisně odmítnout. Nekompromisně odmítnout. Rizí teoretik, nebojíme se důslednosti, může v takovém případě nalézt řešení k zadržení publiky jako takové. Je to krok razantní, ale odůvodněný a v minulosti již mnohokrát s úspěchem provedený. Než publikum pasivní a tupé, to raději žádný. To ovšem platí pro ryzího teoretika. Teoretik hrající je bohužel z pochopitelných důvodů této možnosti zbaven. Musíme svůj odpor k bahnité divácké mase, vlnící se v přítmí hlediště, pečlivě skrývat. Poskakujeme, usmíváme se, vytvoříme se, ale to neznamená, že si o vás nemyslíme svoje a že si to navzájem neřekneme. Hamblin! Vidíte? Švejda z vás taky nemá strach. Marně se dožebráváte po zdvihnutí, alespoň některých vybraných jedinců. Na to měl možná čas a nervy obroznec Buchmajer, ale od nás nic takového nečekejte. Navíc si nemyslete, že byste třeba zrovna od Švejdy mohli toho zrovna moc pochytit. Švejda mít pragmatis. A ty ostatní taky. Hraju si na vědce, vidí stejný houby jako vy. Možná ještě míň než vy. No, míň asi ne, ale tak stejně. Takže já se na to nevyprdnu. Hrát takový domů publiku s takovýma spoluhráčama, to by bylo lepší teď božerat tady k Divojovi. Zasni! Zasni, sakra! Opona! Tak zasneš nebo ne? Ty technici jsou taky děsná, Bergeš. Sakra, toto trvalo. Jsem jenom vaše. Jsem váš. Jsem jenom váš. Jsme jenom naši. Jsme svoji. Jsme jenom svoji. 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 Jsme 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 svoji. J
My goal is staying at the International Students Camp in Bosnia. Together, full summer with Czech, Slovak, and other foreign students. The students have come to help with construction of a dam and to make some new friends. My goal is sharing a room with Bob, a Scottish student of civil engineering. Now our students, Michael and Michael, are in the village. Let's look at them. Pořád stejná přísaha.
Umí! Thank you.
dál. Myslí, že umírá. Ano. Myslím, že umírá. Umírá. Umírám. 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 Ano, umírám. Umřel. Ale my žijeme dál. Pamatuješ? Seděli jsme v zapadajícím slunci, pod námi tráva a nad námi slunce. Kolik seš mi dětí? Zeptal ses. A já na to dvě. Ano, dvě. Kluka a holku. On bude mít odstávající uši, po tváři spoustu pich, věčně odřená kolena a roztrhané kalhoty. Ale ona bude nosit bílou zástěru kolem pestrých šatček. A bude nosit cuíky a každý jinak vysoko. A bude hrát na klavír. A bude krásná. A nebo budou úplně jiní. Ale můj muž bude krásný. Něžný. Citlivý. Bude hrát golf a jezdit na koni. Bude nenosit náruče plné květě. A tančit bude jako Bůh. A nebo bude úplně jiný. Pamatuješ? Ale my žijeme dál. Já však myslím, že umírá. On myslí, že umírá. Ano, myslím, že umírá. On myslí, že umírá. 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 Ale my žijeme dál. Ale já však myslím, že umírám. On však myslí, že umírá. Ano, myslím, že umírá. Myslím, že umírá. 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 Ale my žijeme dál. Já však myslím, že umírá. Ona myslí, že umírá. Ano. Myslím, že umírá. Myslí, že umírá. Umírá. Umřela. Ale my dvě. Já bych teď rád na chvilku přerušil toto představení, abych vás seznámil s peticí, kterou náš soubor sepsal a kterou se rozhodl odeslat ministerstvu kultury. Vás bych poprosil, abyste ji takže kontrolovat svými podpisy, případně podpořili. Text petice zní. Vážený pane ministře, rozhodně protestujeme proti skutečnosti, že české divadlo se ocitá v krizi. Zároveň vás tímto žádáme, abyste se zasadil patřičnou nápravu. Děkuji, jsem měl. Děkuji.
18. What does he fucking think? Oh my honey, I'm very sorry. Fucking shit. I have been waiting here for you for fucking 20 minutes. What are you fucking doing? Darling, I apologize. I don't want any fucking pretty flowers. I don't want any fucking pretty flowers. Shut up, you fucking bitch. What can I do? My boss is such a dick. I have to work till 6 o'clock. I'm done. I'm really done. Oh my fucking God. You're such a poor boy. But what about trade unions? Don't you have trade unions? No, fucking trade unions. Fucking. The world is bad. Seriously bad? Automobile. Nuclear power stations. Unemployment. Fuck off trade unions. Fucking world. McDonald's. Star Wars. War in Bosnia. War in Haiti. Fidel Castro. Bill Clinton. Phil Collins. 2, 1, 2, 3, 4. Everybody's talking about shaggies and baggies and draggies and taggies and thises and thatties. And isn't it the most? All we are saying is give me a chance. Slyšeli jste už někdy například o taxonomických řadách? Zdá se, že ne. A přece jste všichni tady. To je skvělé. Nicméně, když už tady jednou jste, můžeme si s jejich pomocí velmi přesně klasifikovat, na co že se to vlastně díváte. Z tričních důvodů si to projedeme právě na tomto našem představení. Žádné strachy, jedná se o pouhých několik triviálních úkonů. Tak, pěkně po pořádku. První historicko-chronologická řada. V našem případě to máme asi tak od června a dopsali jsme to včera odpoledne. Tedy řekněme červen 1994 až 26.11.1994, 18.45.
To je z hlediska taxonomie velmi pěkný a exaktní údaj. Leckdo by nám ho mohl závidět. Uvědomte si například, že Shakespeareologové nejsou schopni se dodnes shodnout ani na pořádné dataci Hamleta. Opravdu, náš výsledek je velmi, velmi pěkný. Druhá kada. Geograficko-etnická. Tady by nám to malinko komplikoval Malcolm. Ale myslím, že i s ním bychom si nakonec nějak poradili. A dál už to jde jako po drátkách. Třetí řada, modálně genetická, to se týká báze vzniku, že nějaké té sociologie a tak dále a tak dále. Pak už je zajímavá pouze poslední, osmá řada, axiologická. Tady se určuje, jedná-li se o dílo podprůměrné, průměrné, dobré, výborné, geniální a tak dále. A to samozřejmě od posuzovatele vyžaduje jistý cvik. Pokud byste si vy snad nebyli hned jistí, můžete po představení zajít do baru a my vám tam beze všeho ochotně poradíme. Hlavně to chce chuť do práce, trochu entuziasmu a uvidíte, že si taxonomii brzo zamilujete a stane se vaší nerozlučnou společnicí na všech kulturně divadelních výpravách. Ale pozor. I tato zdánlivě dokonalá teorie má svá slabá místa. Vemte si například, že přijdete do divadla, pohodlně se posadíte, zamyslíte se nad formou komunikačního kanálu, to je sedmá řada, a v tom si před vás sedne nějaký dvoumetrový basketbalista. Nemáte šanci. Přesto i zde existuje řešení. Nabízí jej devátá lokalizačně elevační řada. Laicky řečeno podle velikosti. Při vší účinnosti je to neobyčejně jednoduché. Jako na vojně, akorát obráceně. Myslím si, že zde je na místě poznamenat, že ze skromnosti a také z úcty doktorům Volkovi a Pavlovskému vynálezcům ostatních taxonomických řad označujeme tu naši jako devátou. Jinak je ovšem i při zběžné znalosti problému naprosto jasné, že svým významem zbylé řady daleko předstihuje. A je to upřímně řečeno právě ona, která činí jejich aplikaci alespoň částečně smysluplnou. Nicméně zpět deváté řady. Vycházíme z evidentního, přitom však často podceňovaného faktu, že i diváci menší postavy jsou diváci zcela plnohodnotní. A je to právě devátá taxonomická, lokálně elevační řada podle velikosti, která jim jejich nezadatelná práva zajistí i v praxi. To ostatně za chvilku sami uvidíme. Švejda mi to chtěl bojkotovat. Možná, že jste si všimli, Švejda má 190, takže jasné, to v tomto případě jí trvané. Ovšem práva menším jsou teď celosvětovým hitem, takže kdyby se snad někdo stíral, nebudeme se s ním dlouho mazat. Menší diváci před, basketbalisti ke zdi. Například, vy, pane, vy byste se tam moc dlouho nezdržel. To vám to není trapný, ta sympatická skočka za náma na mě nevidí. Událostí i holou nutností. Souhlasím. Nesouhlasím. Vášen k vylomený zub disponuje hordou ke všemu odhodlaných mužů, schopných dobít, vydrancovat a vyhladit kterékoliv město na jich odplzně. Ubráníme se. Neubráníme. Thank you.
Naše matky mají strach. Strach má velké oči. Oko za oko, zub za zub. Myslím, že někdo přišel. Mohli byste mi prosím vás říct, kolik je hodin? Ale ano, samozřejmě. S radostí. 4:09. Není záč. Já kde se stalo? Přijďte zás. Tak kde jsme to skončili? Je zbytečné vracet se zpět. No řekl A, musí říct B. Stejně mi to připadá absurdní. Proč se ta Romana ptala, kolik je, když tu máme na zdi hodinu jako kráva? Nic tak člověka nepotěší jako pohled na půvabnou dívku. Měla krásné nohy. Měla je do O. Thank you.
Scottish student of civil engineering. Well, now Malcolm is a civil engineer. He came to Bohemia for inspection of a dam that he was building at one time. Seš to opravdu ty? Michael! This is a surprise! It's so good to see you after all these years! What a piece of luck! Musím říct, že vypadáš opravdu skvěle. Vůbec se za tu dobu nezměnil. Can you see the gray hairs? We're not as young as we were 9 years ago. 9 let? A mně to připadá, jako by to bylo před měsícem, co jsme se viděli na posledy. A co tvoje rodina? Tvoj syn už musí být alespoň na gymnáziu. Well, Michael, he's in the university. Na univerzitě? Ten čas tak strašně letí. Možná bys tomu nevěřil, a já sám už jsem dědečkem. Your daughter can't be more than 15 or 16, can she? 22. Ale co, pojď, půjdeme do hospody, napijeme se na mládí a na praše setkáme. Waitress before. Je pěkně odporná, co? Yeah.
Stalo se. Stalo. Jasně. Františku, slyšel jsem, že... Jo, už je to tak. Nevím to. Já... Nemusíš to omlouvat. Ty za nic nemůžu. Já vím, že za nic nemůžu, ale chápeš, aby tobě to nebylo líto. Ne, to je potom. Františku! No tak, bože no. To je strašné. Tak strašné to vlastně. Opravdu? Opravdu. To je dobře! Františku. Jindřichu. Františku. Mně to líto není. Ne. Ne. Protože já to byl. Ty? Jindřichu? Ano. Já. A to nevadí. Vždyť stejně o nic nešlo. Pojďte, mám takový soudek francouzskýho vína. Uděláme si malou zahradní party. Přitom dobře vím, že i když žebe jí dovedu zamířit, tak to by to bych sluce stejně nikdy netrefe! Posloužit.
Znáš ten Jindřich? Můj syn? Jindřich? Ano, váš prvorozený syn Jindřich. Ale vždyť já nikdy žádného syna neměla. Synu! Maminko! Co jsem se tě načekala? Františko, pozdrav svého bratra. Mého bratra? Svého bratra Václava. Václava? Vrátil se nám chudáček z vojny. Z vojny? Dlouhé války. Ale vždyť já přece žádné válce nebyl. Ale vždyť on žádné válce nebyl. A kde tedy celý ten dlouhý čas byl? Tady. S váma jsem byl. Josef Rudolfe! Moje! Nesmíš být smutný, nesmíš být sám. Dneska spolu dáme prýma plán. Nazvuj si kecky a půjdeme dál. Dnešní den, půjdeme spolu, dopneme se hvězd a budeme hrát.